Minecraft, ale když uvidím vesnici, tak tohle video končí. Tak jo, jsme tady na nějaký louce, určitě je potřeba natěžit si nejdřív dřevo, protože to potřebujete do začátku. Jinak cíl pro tohle video je najít diamant a udělám si mečík a tamhle v dálce vidím prasátko a já bych si dal slaninku, takže jdem si ho zabít pořádně a pak se rozhodneme, co budeme dělat dál. Čuničku, pojď sem, čuni. Ne! Švíni tam ten odběr, kámo, ne?